večer. Dobrý večer, dámy a pánové, tak určitě stejně jako já prožíváte tu finanční krizi. I když ona, zdá se, by mohla mít i pozitivní dopad, koukal jsem, že je návrh v Evropské unii, že by mohli dostat občani příspěvek na to, aby si koupili nový auto s podmínkou, že se šrotují to starý. Tak kdyby mě dali milion, půl milionu na auták, koupil bych něco. Samozřejmě levnějšího, než by byla ta podpora, že jo, ale by něco zbylo. Ale u nás minister financí Kalousek říká, že ne, že to je typický lobbystický tlak. Na druhou stranu ta finanční krize má taky svoje výhody, protože na tu se dá teďko svést úplně všechno. Já jsem koukal, že v podstatě firmy, které potřebují, tak propouštějí, možná v důsledku finanční krize. A když ne v důsledku finanční krize, tak řeknou, že v důsledku finanční krize. Koukal jsem, že Veronika Žilková říká, že ji zrušili pořád v důsledku finanční krize. Třeba zrušej tenhle pořád v důsledku finanční krize, takže já budu mít finanční krizi. A myslím si, že se to bude tak šířit, že časem třeba v hospodě vám budou chtít zajít do dvojnásobek v důsledku finanční krize a že chlap třeba nepřijde domů, přijde až druhý den a řekne finanční krize. Pojďme se podívat, co nám přineslo tento týden. Já jsem někdy neprávem obviňovaný, že tady útočím na ženy, tak mám dneska něco ze života mužů. Je to takovej deník muže v domácnosti, myslím si, poměrně zajímavý. Je to jeden týden, pondělí. Jsem sám doma, žena na týden odjela. Je to skvělý pocit, velmi příjemná změna. Myslím, že tu prožijeme se psem nezapomenutelný týden. Udělal jsem přesný plán a rozvrhl jsem si čas. Vím přesně, kdy vstanu, kolik času strávím v koupelně, kolik přípravou snídaně. Propočítal jsem také čas na mytí nádobí, úklid, psí procházky, nákupy a vaření. Když jsem odhadl celkový čas, velmi příjemně mě překvapilo, že budu mít spoustu volna. Nechápu, proč ženy tolik mluví o domácnosti a dělají z toho takovou vědu, když je to činnost, která vyžaduje tak málo času. Jde jen o to, jak si ho zorganizovat. Večeříme každý kotletu, já i pes. Na stole mám svíčku, protože to dělá pěknou atmosféru, také sváteční prostírání a ve vázičce růži. Pes měl paštiku, paté de canard, jako předkrm, pak maso s jemnou zeleninou a keks jako dezert. Piju víno a kouřím doutník. Už dlouho jsem se necítil tak dobře. Úterý. Musím se znovu podívat na svůj časový rozvrh. Zdá se mi, že bude vyžadovat malé změny. Psovi jsem vysvětlil, že každý den není ovšem svátek a nemůže mít vždy předkrm a hlavně tři misky, které pak musím umývat. Při snídani jsem si všiml, že výroba pomerančové šťávy má jednu nevýhodu. Ovoce znečistí celý přístroj. Jiná možnost, udělat šťávu rovnou na dva dny. Pak bych nemusel stroj mít denně. Objev? Zjistil jsem, že párky mohou ohřát v polévce a ušetřit tak jednu nádobu, kterou nemusím mít. Rozhodně nemíním denně luxovat, jak si to přála žena. Úplně postačí jednou za dva dny. Důležité je se přezout a otřít psovi packy. To je vše, jinak se cítím skvěle. Středa. A mám pocit, jako by mi domácnost zabírala více času, než jsem odhadoval. Budu muset svou činnost zracionalizovat. První kroky. Koupil jsem jídlo v sáčku. Nemusím přece ztrácet čas neustálým vařením. Jídlo se nemá připravovat déle, než se jí. Stlaní je problém. Nejdřív rozhazovat přikrývky, pak větrat, pak složitě stlát. Myslím si, že není nutné stlát každý den, když zase půjdu večer spát. Mám při stlaní pocit marnosti. Také psovi už nepřipravuji složité jídlo. Koupil jsem už hotové jídlo pro psy. Tvářil se divně, ale nedá se nic dělat. Když mohu já jíst už hotové jídlo, musí se přizpůsobit i on. Čtvrtek, už žádné pomerančové šťávy. Jak takový nenápadný pomeranč dovede ušpinit přístroj, je neuvěřitelné. Kupuji hotovou šťávu v lahvích. Objev. Podařilo se mi vylézt z postele tak, že jsem skoro vůbec nenarušil přikrývky. Pak stačilo jen trochu uhladit deku. Ovšem chce to cvik a je nutné, aby se člověk během spánku v posteli moc nevrtěl. To znamená nestřídat často polohy. Bolí mě kvůli tomu trochu záda, ale to lze odstranit horkou sprchou. Přestal jsem se každý den holit.
To je tedy opravdu zbytečná ztráta času. Navíc tím získám čas, který mi chyběl a kterým disponuje žena, která se neholí. Zjištění je zbytečné jíst pokaždé z jiného talíře. Přidělává se tím nádobí, to je hotové mrhání. Mít neustále nádobí mi začalo jít na nervy. Také pes jí z jedné misky. Je to konec konců jen zvíře. Poznámka, dospěl jsem k závěru, že luxovat stačí maximálně jednou týdně. K obědu i k večeři jsem měl párky. Pátek. Konec ovocným šťávám. Láhve jsou moc těžké. Zjišťuji následující. Ráno párek chutná dobře. V poledne méně, večer vůbec. Když člověk jí párky déle než dva dny, může to způsobit i lehkou nevolnost. Pes dostal sušené jídlo. Je stejně výživné a hlavně nemaže to misku. Jinak bych si už připadal jako automatická myčka nádobí. Přišel jsem na to, že polévku lze jíst rovnou zrnce. Chutná stejně. Žádné talíře, žádnou naběračku. Přestal jsem vytírat podlahu v kuchyni. Tato činnost mi ušla na nervy jako předtím stlaní. Mám dojem, že mám moc odpadků. Nevím, odkud se berou. Musím s nimi běhat ven. Poznámka, konzervy nepadají v úvahu, protože se umaže otvírák. Sobota. Nač se večer svlékat, když se ráno zas musím oblékat. To si raději déle poležím. Navíc se nemusím vůbec přikrývat, takže postel zůstane perfektně ustlaná. Pes nadělal drobečky. Vynadal se mu. Nejsem jeho služka. Zvláštní uvědomil jsem si, že takhle se mnou občas mluví žena. Dnes je den holení, ale vůbec do toho nemám chuť. Můj nervový stav není dobrý. Snídat budu jen to, co se nemusí rozbalovat, otvírat, krájet, mazat, vařit nebo míchat. Všechny tyhle činnosti mě rozčilují. Plán. Oběd s ním přímo ze sáčku, rovnou nad sporákem. Žádné talíře, žádné příbory, žádné prostírání a jiné nesmysly. Trochu mě bolí dásně. Možná je to nedostatek ovoce, které je moc těžké na dopravu. Třeba je to začátek kurdějí. Odpoledne telefonovala žena a ptala se, zda jsem umyl okna a vypral prádlo. Hystericky jsem se rozesmál. Řekl jsem jí, že na takové věci nemám vůbec čas. Mám problém s vanou. Ucpala se špagetami. Moc mi to ale nevadí, protože už se stejně nesprchuji. Poznámka. Jíme-li se psem rovnou z ledničky, je zapotřebí udělat to rychle, aby nezůstala dlouho otevřená. Neděle. Pozorovali jsme se psem z postele, jak v televizi jedli lidé nejrůznější pokrmy a lahůdky. Oba jsme měli pusy plné slin. Jsme oba zesláblí a mrzutí. Ráno jsme snídali něco z psí misky. Ani jednomu to nechutnalo. Měl bych se umýt, oholit, učesat, udělat psovi jídlo, jít s ním ven, umýt nádobí, uklidit, nakoupit a udělat celou řadu dalších věcí, ale už se mi nedostává sil. Mám pocit, že se neudržím na nohou a že mi slábne zrak. Pes přestal vrtět ocasem. V posledním půdu sebezáchovy jsme se odplížili do restaurace. Jedli jsme skvělá jídla na různých talířích víc než hodinu. Pak jsme odešli do hotelu. Pokoj je čistý, uklizený, útulný. Rozházel jsem postel a opět spal jako na začátku expedice. Myslím si, že je to ideální řešení, protože takhle skutečně ušetřím spoustu času. Až se zotavím, budu přemýšlet, k čemu ho použiji. Můj bratr Ivan Kraus. Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Janek Kroupa. Janek Kroupa byl v poslední době hodně k vidění jako investigativní novinář, který svojí poslední prací, což byla
slavná reportáž pana Moravy a Tlustého, nebo pod tím lidi nejčastěji vnímají, byla hodně frekventovaná, ale to je vlastně váš obor, vy jste předtím měl těch 5 českých na stole a předtím zase jiný a na začátku úplně byly vlastně váleční reportáže, že jo? To bychom mohli možná trošku říct, jak jste se k tomu dostal, že jste se dostal rovnou k válečným reportážím, nebo že jste tím začínal? Já jsem někdy v 21 letech se vrátil z ročního pobytu v Americe a nevěděl jsem, co budu dělat. Tak jsem se přihlásil na ministerstvo zahraničních věcí na misi a oni přehlídli, že jsem student a ne voják a vlastně takhle jsem se dostal do první války, to bylo Bosně. Jsi se dostal do první války jako student? Ano. S tím, že oni si nevšimli, že nejste voják. Tak, přesně. No tak ale vidíte, tohle je země pro vás jako dělaná. Já jsem tady taky rád, ano. Já nevím, co vy byste jinde dělal. Strašně se nudil asi. No. Že jo? Nebo bych sem mohl přijet na nějakou misi třeba. No, ale vy jste dostal taky řadu vyznamenání, dostal jste cenu za novinářskou křepelku, že jo, vysokýho komisaře OSN za ty válečný zpravodajství a tak dále. No a teďko v poslední době se věnujete těmhle českým lahodám. A teď jsem koukal, že už spolupracujete taky s novinama, že jo? S Mladou frontou nebo s kým? Ano, ano, s Mladou frontou. A tam jste dělal nedávno rozhovor, který mě taky uchvátil. Já jsem na vás jako dost fanda. To byl ten rozhovor s tou soudkyní, jak říkala na konci, že ona má ale hypotéku, takže nemůže... S tou státní zástupkyní, jak říkala, že má hypotéku, že nemůže bodit. Ale prosím vás, tak vy se pohybujete ve světě, z kterého já vždycky to schutí zhlídnu nebo si přečtu a pak mě ale špatně. Jak vy to snášíte? Já to snáším výborně, ona ta práce je totiž vlastně o tom, že my lezeme do těch jakoby černých děr, smradlavých zpravidla a ten vtip je v tom tam nestrkat první hlavu, ale zadek. Jo. Že když jste tam strčil hlavu, tak dostanete přes hubu, že? Zatímco když tam jdete pozadu, tak vás přinouším nakopnou. Dobře, ale vy jste dělal kauzy jako Berdychův gang a takovýhle, tam jako to malinko smrdí i tím, že je trošku jedno, jestli tam dáváte nejdřív zadek nebo hlavu. Ne, tak ten rozdíl je, že když tam dáte nejdřív hlavu, tak dostanete přes hubu. Když tam dáte nejdřív zadek, tak vás jenom nepřenosím nakopnou. U toho Berdychova gangu to nebylo tak strašný. Tam jakoby oni dostali velký tresty, takže já ještě mám třeba tak jako 10 pár let klid, pro jako, sebe. Jako... No, ale oni dostanou pak třeba za půlku je pustěj, ne? To jo, ale tak ta půlka je pořád třeba 10 let. No hele, když to koupí, tak ho pustěj za 4 třeba, ne? Vy jste to první, kdo by tam měl vědět, ne? No já mám takový jako diář, kdy ty lidi půjdou ven. Vy máte poznámku. Jarda se vrací. Vždycky předtím, než půjdou ven, tak je navštívím a řeknu jim, že jestli se mi něco stane, tak to na ně řeknu. Jo. No tak to je bomba pro ně. To on řekne, to já tu radši zůstanu ještě 3 dny. No nevím, a vás tohle uklidňuje, tahle představa? Já zatím jo. Tak jo. Zatím a pak teda byla velká bouře ohledně toho, jak je to etický novinářský a neetický takhle dělat reportáž, jako bylo s tím panem Moravou a Tlustým, že vy tam šmejdíte vlastně a oni to nevědí, pak to zveřejníte. Říkali o vás, že děláte reklamu knížce, tady jinýho kolegy a tak se přiznejte, tak o co šlo teda? No ne, tak my jsme to točili celý na skrytou kameru, protože jsme si říkali, že když tam půjdeme s velkou kamerou, tak to asi neřeknou. No, no to ne, když přijdete s tímhletím, že jo, a řekněte. No ale skrytou kamerou a oni o ničem nevěděli. Ne. No vy jste to teda jaksi motivaci k tomu, protože tak motivace byla jednoduchá. Novináři píšou, že vám jde o prachy samozřejmě. Motivace byla taková, že jsem si přečet noviny a v těch novinách jsem čet, jak různí politici se uplácejí navzájem a říkají to o sobě, pak si vyhrožují, posílají si nábojnice a zase to o sobě říkají, tak jsem si říkal, že by mě zajímalo, jak to asi funguje. Nejdřív jsem přemýšlel, že bych tam někoho nasadil, ale měl jsem strach, že by mi tam zvlčel a už bych ho pak neuřídil. Tak jsem si říkal, že to radši zkusím udělat oklikou a tak jsem založil virtuální detektivní agenturu. Jo. A pak jsme začali nabízet různý kompromitující materiály. No a tak vy si máte zkušenosti už z těch předchozích, třeba z toho 5 českých na stole, ano. To bylo obdobný, že jo? A to jste taky tak dělal, že jste tam někoho nastrčil? 5 českých na stole ne, v 5 českých na stole jsem měl jaksi informace o tom, že ta schůzka proběhne v tom a tom místě a že se tam budou bavit zřejmě o nějaký korupci v pozadí Unipetrolu, ale podobným způsobem jsem dělal Budišovskou kauzu. Budišovská kauza. Tam jsem měl člověka nasazeného uvnitř. No a když tam někoho nasazujete, tak kde vy ho seberete a jak ho prověříte toho, koho tam? Někdy používáme jakoby insidera, člověka, který už tam je a je ochotný to z nějakého důvodu říct.
Někdy to bývá důvod, že prostě se na tom zločinu nechce podílet. A pak se pokoušíme tam nasazovat kolegy, kterým věřím a na který se můžu spolehnout. No a moc mě zajímá váš pocit z toho všeho, co jste dělal. Jak hodnotíte ty důsledky? To znamená, ta informace se zveřejní, ona vyvolá rozruch a pak? Tak když vezmete ty jednotlivé kauzy? Jakdy, no tak Berdychův gang dopad tak, že dneska je nějakých 70 lidí ve vězení a třeba tak 130 jich bude ještě venku, bych řekl, z toho gengu celého. Tam teda, pozor, tam bylo zajímavé, že součástí celého toho problému bylo vedení policie vlastně, který mělo stíhat to, organizovaný zločin. Tak, to byl ten odbor boje s organizovaným zločinem a oni jako jednoho dne si zřejmě řekli, že je jednodušší a finančně výhodnější ten zločin třeba trošku zorganizovat. Jo, že a budou spíš zločin organizovat, než bojovat s organizovaným zločinem. Tak oni pak dokonce to dotáhli do takové jako dokonalosti, že si přepadli banku a pak si to i sami odhalili. Jo, že to přepadli, vyšetřili a dostali za to odměnu, že to dobře vyšetřili. Za to byli povýšeni, za to dostali plukovníky. A ten se povyšoval, neměl tušení? To já nevím, já si myslím, že měl. No. Že měl, jo? Já si myslím, že jo, no. Tak, ale těžko říct, to se jako obtížně dokáže, dokud, víte co, oni dneska sedějí chvilku a ten střední management, který je zavřený, tak pardon, mlčí. Střední management říkáte těm, co jsou teď uvězněni. Těm, co jsou teďka uvězněni. Ano. A na ten, jaksi, top management to nikdo zatím neřekl, ale ono se třeba 4 roky mlčí dobře a 8 let se mlčí hůř. Tak takže je třeba šance, že někdo řekne někoho z top managementu třeba, a ten pak prozradí případně další. No, prosím vás, tam byla, to s tím nějak souviselo? To byl ten šéf pražské policie, jak spáchal sebevraždu, že si sám způsobil 35 bodných ran předtím? Dozad. Dozad. No. To s tím souviselo? Já nevím, ale pravda je, to že je případ, který mě do dneška fascinuje a považuji za unikát českýho, jaksi, ano, je tam, světa. Ono dneska totiž už vlastně se organizovaný zločin nepotřebuje lidi zbavovat tím, že by je zavařoval do sudu a házeli tak takovým jako banálně hrubým způsobem. Jo. To dneska už tak není. Potřeba. Dneska je jednodušší to dělat jako sebevraždy. Vím v případu sebevraždy u Sokolova, kde se člověk byl na kolenou, střelil se do týla, pistole byla 2 kilometry daleko a do dneška je to uzavřené jako sebevražda. Ostatně, ono nemusíte chodit na tohle, ty manželé Stodolovi, to bylo 10 vražd, všechny byly identifikovány jako přirozený úmrtí, přestože tam byl děda pod tunou dřeva. Čili si tam vlez, zemřel, pak na něj napadalo poskládaný dříví. No. Ale třeba tenhle ten Janíček se by si jmenoval, nebo jak ten šéf té policie, to je do dneška pro mě něco, co mě fascinuje, že to takhle projde. Že si někdo o Janíčku se říkalo, že to byl vlastně slušný člověk a já opravdu nevím, jestli to byla nebo nebyla sebevražda. Jako, četl jsem nějaké vysvětlení k té sebevraždě, že on se před tou smrtí chtěl jako vlastně jako očistit, jako, že já bych se asi takhle nečistil. No, ale vy když teda děláte tyhle věci, máte třeba rodinu? Mám rodinu. No a co vám říkají doma, když dáte takovýhle kauzy? My se o tom moc doma nebavíme. Rodiče by chtěli, abych dělal rozhovory s panem Větvičkou, což je prý ředitel botanické zahrady. Od kdy on je ředitel? Já nevím, mě to jenom rodiče pokaždé, když je vidím, tak mě doporučuje, že už bych teda nemohl udělat rozhovor s panem Větvičkou. Ještě bych si zjistil, jestli on v něčem nejede, ale to je možný, že šmelili s orchidéma. Hrozí to u vás, vy když tam přijdete, tak hrozí, že objevíte tohle. Asi bychom měli říct, že váš pan otec je Daniel Kroupa, ano. Politik a vlastně člověk, který byl v disentu. Čili vy s ním můžete probírat některé ty politické věci, tyhle ty střety toho života, zločinu a politiky. Co spolu probíráte? Mluvíte o tom někdy? Tak táta to moc nezažil, protože táta se s tím zločinem moc nestřetával. Ano, já vím. No ale tak když to spolu probíráte. My jsme si řekli v době, kdy on ještě dělal politiku aktivně, tak já jsem vlastně striktně nedělal politické věci, abych tam neměl konflikt zájmu. A poté, co odešel dělat vysokoškolského profesora tak jsem to začal dělat a tak nějak mě to chytlo. Máte teďko něco rozdělaného? Mám. Jo, na čem děláte teďko? To já vám nemůžu říct. Já bych hrozně rád, ale fakt nemůžu. Nemůžete, jo. A kdy to bouchne asi? Tak týden, dva třeba. Janek Kroupa!
Dámy a pánové, naším dalším hostem je Sidi Tobias. Sedím. My se hodně dobře známe, protože Sidi je kamarádka Ivanky. A Sidi, ty jsi měla nějaký CDčka v ruce? Ano, ano. Tak to bych si vzal. Tak... Já mám totiž Sidi strašně rád jako zpěvačku, ale opravdu upřímně. Tohle je třetí CDčko? Ano. Ano, ty dvě předchozí mám. Tohle ovšem je teďko čerstvý CDčko, který teď vyjde. Ano, dnes. Nebo vyšlo. Dneska vyšlo. Dnes, právě dnes. Dneska vyšlo. Měli jsme říct, ale Sidi je zpěvačka, ale taky herečka, teď hraješ v kterém divadle? Astorka. V Astorce. Bratislavě. Bratislavě. Prosím tě, co ty tak hrají za role v poslední době? No, nemůžem si stěžovat, mám celkom slušné role. No, jaký a to keď prišlo... No, to jako myslím, charaktery těch postav, víš? Charaktery. A tak většinou jsou to... Osudové ženy. Osudové ženy, jo. Jistě. Které rieší svůj problém a často kritici napíšu, že nevědí, jaký. Že nevědí, jaký problém. Takže někdy jsem nepochopená, ale mala jsem krásné role kedysi dávno, už jich nehráme. Hrála jsem Aniela. A to Anděla. Ano, Anděla.
No tak tam je Avantgarda u vás, je vidět, jo? To byla hra od Ruda Slobodu a volalo se to Armageddon na grbe, ale to byl taký aniel, který vlastně chápal chyby lidí a byl zaujevavý. Měli jsme říct, já teda mám vždycky rád taky ty texty tvoje. Taky budou tady tak dobrý texty? Já myslím, že ano. Jako byly na těch předchozích? Od Petra, od mojho muže. No to je právě zajímavý. Že on píše tak dobrý texty a to je píše od té doby, co jste spolu, nebo už předtím psal dobrý texty? Už předtím. Já jsem si kedysi hledala taky ten autorský tandem. Aha. Autora hudby, Milanka Vyskočániho a textára. A to dlouho si hledala textaře teda? No ale textára jsem si našla, právě ti to jdem vyrozprávat, že Milanko se s Petrom poznal skôr. A Milanko mi dal Petrov prvý text, který mal názov Miluj ma a nič mi nedokazuj. No a to je velmi pěkný. Už tak ten... jsem byla velmi zvědavá na muža, který píše tak Miluj ma a nič mi nedokazuj. A on se stal tvým manželem? Nie, můj manžel. No, partnerem. Moderní lidi se neberou. Toto riešime. Ale stal se tvým partnerem teda. Ano, stal se mojím partnerom, ale to prešlo ještě několikými dalšími texty. Peripetiami a textami. No a taky jste spolu dělali nějaký film, nebo děláte pořád ještě s partnerem, že jo? No, děláme. Hrobě. A co to je za projekt? To jste si vymysleli jako sami? Nebo on napsal scénář, že jo? A celé to začalo tak, že mňa pozvala herecká agentúra na casting, ale nie do Bratislavy, ale do Čiernej hory, že ma chce vidieť Emír Kusturica. Tak som skoro odpadla a vybrala som sa za ním aj s niekoľkými ďalšími dievčatami. Emír Kusturica nám venoval 2 minúty. No tak som to nádherný 2 minúty. Kdo to měl 2 minuty s Kusturicou? A posadili nás zase na vlak, tak jsme přišli domů. Čili jsi jela 16 hodin za Kusturicou, ano. Pak 2 minuty s Emilem a zase 16 hodin. A já jsem nešťastná seděla doma, otvorila si víno a fajčila a vlastně jsem byla z toho velmi nešťastná, protože jsem tam šla s tím, no, že si ma musí vybrat. No můj muž se pozeral na mě takú nešťastnú, zronenú, jemne pripitú. Ja ti napíšem film. A o čem je ten film, co ti venoval? Ten film je trošku o slovensko-maďarských vzťahoch, zmierlivo. Slovenka se zamiluje, meská žena, do Maďara, ktorý chodí predávať zeleninu a ovocie do mesta. A potom sa ten Maďar zrazu neobjaví 2 roky, tak ona sa ho vyberie hľadať, protože jej život dostane prázdny. Tak to, keď to rozprávam, tak... No já proto mám pochopení. No. Já jsem malinko už zesmutnil, povídej. No, a ona nájde vlastně najskôr jeho auto v bazáre, do kterého sadne a vyberie se teda nájsť ten Žitný ostrov, který je vlastně na Slovensku, ale už kúsok v Maďarsku. Já nevím, či něco nepovím. A... No tak pojde, já jsem našponovaný, jak to bude. No a vlastně najde tu samotu a ten najde dom. Samotu, no tak to samotu, nevím. Myslím tam, kde žil. Jo, takhle. A najde tam, zjistí, že on už zomrel. No tak ale z tohto príbehu neostane nič. A za jak dlouho ona tam jede potom, co se najde? No ne. Tak on, že on zomrel, ale... Odpust, to mi ono neodpustí. Prečo si to takto rozprávala? No, tak dobre, zkrátke. Tak napsal že... to pro tebe ten film, ne? Ano, ale no, tak si ho tady takto, můžeme vykládat. Tak to sucho rozprávám, tak z něho neostalo vůbec, neostane z něho nic. Ale ne, to je pěkný, akorát blbý je, že zomrel, ale tím to ještě nekončí, ne? Nie, zďaleka nie. Jo, zďaleka? Jo, tak to promiň, čili on umřel jenom... To je 5 minut filmu, to je úplně... To je těsně za titulkama. Jež, já myslím, že jsme právě v závěrečné titulce. Ona tam najde jeho 2 synov. Ona jim vlastně nechá tam to otcové auto. No to mě teď vůbec nezajímá. S tou károu, no. A... Nechá jim to auto. No, úplně zle. A jak se dostane zpátky domů teda?
No jako ona jim nechá na té samotě a útočili, jde pěšky domů nebo co? Ano, vyberí se pěšo domů. Jde pěšky? A cestou slzí nebo co? Jako dělá? Ano. Slzí. Jsou záběry, jak slzí. Ano, byla. No. Byla. To je velká scéna pro tebe. Jak. Byla. Tady máš scénu, kde byste měla probrečet až na hereckou cenu. A teď jdou kam jdou? Jdou z té samoty do Bratislavy nebo kam jdou? No tak kam jdou? Tak nic, tak... Já to napravím jinde, někde. Co dělají oni dva? Oni jsou zvedaví, odkud ta žena... Ne, co, profesi. Jako čím jsou, jsem myslel, že jsou zvědaví, a jsou to pošťáci zvědaví, nebo inženýři zvědaví? Oni se živí rybolovom. Rybolové? Ano. Na Žitném ostrově? Ano. Tam jsou ještě ryby, jo? Ano. Sumcami a vlastně název filmu je Marvelový ostrov, takže vyrábají barackovicu. Čili ona si vezme toho staršího. Ano, porodí mu syna. Porodí mu syna. A pak je, si vezou do auta, jedou na vejlet. A ten zomrie. Ten aj, si. A ten, nie, ten prvý muž zomrie. Prvý muž, to je teda ten starší bratr. Ano. A ona si teda vezme mladšího. Ano. No to se nabízelo. Jako. Čili proto jsou tam od začátku dva, aby byl jeden v záloze. Kdyby tenhle kiksnul. Vezme si mladšího. No a nakonec tam ostane sama s dvoma deťmi. Aj od toho mladšího má... Taky jako... Syna, ano. A on taky zomre, jo? Ano. No to je nějaký vadný místo tam, co bydle? To bylo před chvílí 30 a po smrti, jo? To je nějaká vadná zóna tam. Ale čili to je vlastně ekologický příběh. Já myslím, že jsou vadný ty sumci. To je plný nafty a oni jak to jedí. Tam jezdějí ty lodě, že jo, teče z nich nafta, jak jedí ty sumce, jak se pumpujou naftou a... Tak to je. Nejdřív umře starší, pak mladší a nakonec ona zjistí, že z těch sumců můžeš dímat naftu do toho auta a on jedno. Jdi to pijá! Smutný příběh, ale pěkně vymyšlený. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jiří Vystrčil. Pan Jiří Vystrčil, o kterém jste možná mohli číst, je svým způsobem rekordmanem v tom, jak si pamatuje tratě Českých drah nebo České železnice, že jo? Oh, něco si pamatuju. Počkejte, je to tak? Je to tak. No tak je to tak? Je, asi to tak bude. Je to tak. Tady budeme odpovídat. Je to tak. Je to tak. Je to tak. Vy jste sebou vzal jízdní řády, abych ukázku. Vás mohl vyzkoušet. A i nový, a i starý. Máme nový i starý. Vy to umíte nový i starý? Jako no, vy tak... umíte tu trať podle starého i podle novýho? Oni jsou si podobní. No ale jsou tam změny, ne? Jsou, ale... Tom, ty zastávky a stanice, kam kde vláčky zastavují, tak přivážně... To se nemění. Naštěstí, ne. Až tak teď, abychom to vysvětlili. Vy si pamatujete tu trať, jak jsou zastávky za sebou? Já si pamatuju, na které trati ty zastávky jsou. Vy si pamatujete... Na některých, jak jdou za sebou. U některých, jak jdou za sebou, jo. Tak nějak. Co je taková vaše oblíbená trať? Brno-Praha. Brno-Praha, jo. Můžete mi najít Brno-Praha, já to nenajdu, já to budu kontrolovat. Brno-Praha. Oni jsou dvě hlavní, jako. Co jsou ta, dvě? Dvě ty tratě, po kterých jezdí dálkové vlaky. Teď už to nečtete, teď už si to budu kontrolovat. Tak bychom si přefrkli Prahu-Brno přes Českou Třebovou. A začne... Pardon, není pro vás problém z Prahy do Brna nebo z Brna do Prahy? Můžu to... Z Brna do Prahy je to lepší. Proč? Tak si dáme Praha Brno. Máme tam jmenovat, ano? Pardon? Máme jmenovat. A co jste chtěl dělat? No ne, a co jste chtěl dělat? Jmenovat. Jmenovat. Tak proč jste se ptal?
jenom pro kontrolu. Pro kontrolu. Tak to je vaše poslední kontrola a teď už já budu kontrolovat vás. Takže jedeme Praha-Brno. A prosil bych to, prosím vás, z Holešovic. Dobře. Praha-Holešovice, Praha-Libeň, Praha... Moment, já tady mám Smíchov, hele. Ale ten je na Plzeň. On tak je co to jako... je za bordel? Tady mám Praha... No. Praha-Smíchov. No, protože to jako na této tabulce je to brané jako... jako každý řádek. No, najděte mě teda Praha-Brno nejdřív. Jste mi dal blbou tráč? Nedal. Praha, Česká třeba Brno. Ale dobře, já vám dám teda podrobně... No tak jak to mám zkoušet, když tam je Smíchov? Jo, ale ten je jenom jako v Praze. No to vím, že v Praze Smíchov, ale... Tak jako druhá zastávka byla blbě, hele, podle toho. A přitom vím, že přece to do Brna nepojede přes Smíchov. Ne. Dobře, a co když pojedu ze Smíchova, budete to umět ty zastávky? Ze Smíchova do Brna? No. Ale. Smíchov v Brno je problém, co? Není. Není. Vlaky tam jezdí a zastavují. No ale umíte ty zastávky? No, vy jste skočil na Libeň, hele. Mezi Smíchovem a Libní je ještě Hlavní a Vršovice. No, Vršovice už jsou ale na Benešov. No já vím. Ja, ale jsou i na Brno. Ale ano. Jsou i na Brno. Jsou. Ale... Tak to vezmeme, víte odkud? Od Libně. Za Libní už jsme z Prahy venku. Dobře. Jo? Tak dáme Libeň, Brno. Dobře. Tak je Libeň... Osobák, to znamená všechny. Osobák. Vy jste mi neřekl Libeň, Brno. Rychlý. Tak, je tam Praha-Libeň, Praha-Kyjev, Praha-Horní. Pardon, to tady nemám. Ale vy jste s tímhle to soutěžil a vyhrál jste nějaký... Ale to bylo, ta soutěž probíhala trošku jinak, pane Krause. Jak probíhala? Tak soutěž probíhala tak, že... No byla asi snadná nějaká. Že jako já jsem přiřazoval, jo, ty zastávky a stanice k těm trátím podle těch čísel. Jo takhle, že já vám řeknu zastávku a vy mi řeknete číslo ano, tratě. Ano, přesně tak. To rád zkusím na Vábrovicích. Vábrovice jsou na trati 310. Ano. Hned jste tak jako malinko spichnul. Ale dáme si ještě něco jiného, taky něco těžšího. Jakoby vás to uklidnilo teďko, že jo? Takže si dáme něco pěkného a máme Radouš. 172? Ano. No, a Zlomín? Zlomín nebo Zlonína? Zlomín. Zlomín? Zlomín. Zná každej Zlomín. Pardon. Taková a Zlomín někde? Kde je Zloní? Ale jim to znosím. Kde je Zloní? Tak vy nevíte, kde je Zloní? A jenom jste kličkoval. Ne, vím. Kde je Zloní? V Čechách. Vy jste se dal tady jako do žertování. Vy to projíždíte tu trať, jo? Zloní ne. Zloní není na hlavní trati. No tak kde je Zlomín? Než jsme zkoušeli Zlomín, ten... Ten není. To je jedno, jestli je. Já se ptám teď na Zlomín. Ne.
já jsem nežádal. Tak mě dejte jinou, pane Kráva. Já jsem vám dal už dvě jiný, ale tak dobře, tak vám dám myslín. Ano. Myslím, je na trati 200. Ano. Lukavice v Čechách. 21. Ano. Obdivuhodný, ale doplňte si ten zlomí. Jiří Vystrčil. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanoubu, tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.